takže samozřejmě největší hvězda domácího výběru. Autry za 3 a je úspěšný. Ne manko, ale pohodlný náskok. A další pohledná kombinace. Se Ústí znovu ubránilo. Další trojka. Ústí to tam padá, no a přichází. Říká, že neví, jak na to přišli. Tajnikos výborně sebral balón. Autry za 3. A znovu úspěšný. Autry tam má nově tedy Nábělka. Autry bude střílet za 3. Na zápas. Takže v závěru sezony se zlepšil. Autry. Hezká prostrkávačka na žiklu. Moc hezká akce domácích. Tohle Autry pěkně vymyslel mezi nohama těch soupeřů a teď si ještě počíhal na balón. A postaral se o další 2 body, tak teď. Startovala v té druhé části. A teď Autry dobře přečetl hru a tady máme samostatný nájezd. Ale nedává, tak má šanci na repete. Tohle o desku už bylo přece jenom statnější a vidíte, a Nichols znovu ukradl tenhle balón. A co se nepovedlo Nicholsovi, to dokončil jeho parka. Nichols, Lem Autry. 4 sekundy na zakončení, takže Autry bude sám. A vidíte, Lem a Nichols, mistr zloděj balónů, teď dokázal, jak je platným hráčem, a to samé.